Ahoj, tady Šelvík, zdravím vás u dalšího tutoriálu ze hry Keep Talking Nobody Explodes. Dneska se podíváme na Needy Hex to Decimal modul. Jak už jsem říkal, je to Needy modul, tudíž ten, který vás bude otravovat tak jako v průběhu času. Vypadá takhle, má ze tlačítka v dnešní době, teď už byl updatelý, plus 10, plus 1, plus 100, minus 1, max a clear. Vidíte, není tady žádný submit button, můžeme odečítat jedničku, přičítat jedničku, desítky, stovky, nemůžeme přesáhnout max, největší je v 255, takhle se asi ovládá. Submit se tím, že se nechá vypršet časomíra a prakticky funguje tím způsobem, že vám zobrazí nějaké číslo od 0 do 255 v 16-kové soustavě. Vy si musíte najít, tím pádem myšleno od 0 po FF, že jo, protože to je 255 v 16. soustavě, a vy musíte napsat jeho desítkový ekvivalent, jakože ekvivalent desítkové soustavy. To je všechno, aktivuje se po nějaké době, nebo když vy si vyřešíte první modul. Vidíte, tady je CA, samozřejmě CA to jsou číslice 16. soustavy, normální číslice funguje jako 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, A, B, C, D, E, F, takže tohle je vlastně desítka, 11, 12, 13, 14, 15. Jak se převádí? Za chvilku si to ukážeme, můžete to tak, když máte manuál v ruce, vyřešit tak, že prostě si najdete Cčko je levé, Ačko je pravé, 202, řekneme napiš 202, napíšeme 202, mám to, kdybych se náhodou přepsal, tak stačí odebrat, kdybych úplně, tak to můžu clearnout. Jo a 202 je naše odpověď, tak schválně počkáme, jakým způsobem to dopadne. Vidíte, že to začne tutat, i když už jsme tam napsali správnou odpověď, a jakmile vyprší časomíra, vynuluje se bez strajku a hotovo. Brně, tady teď nevím z nějakého důvodu, je 20, to je yes. A podáme si jenom rychle další bombu, kde si to rychle aktivujeme. Tak rychle asi neaktivujeme, tak chvilku si počkáme a my si tím vysvětlím, jak se to převádí. Když jsme měli třeba to CA, tak funguje to tak, že vezmete tu levou číslici a vynásobíte ji 16, protože je to 16 soustavy, že jo, to je vlastně normálně, kdybych měl číslo třeba 52 v desítkové, tak ta pětka je místo desítek, tohle je místo jedniček, nebo jednotek, přesně. Tady to funguje úplně stejně, tohle je místo desítek, ale protože je to 16, tak ne desítek, ale 16, a tohle je místo jednotek. No, takže máme 16 krát C, no a C ale je ekvivalent, vidíte, 10, 11, 12, takže ekvivalent 12, takže 16 krát 12, a pak přičtu počet jednotek, že jo, to znamená, pardon, asi přesnější je 12 krát 16, plus a kolikrát 1? No, Ačka krát 1, Ačko je desítka, takže 10 krát 1. A vidíte, že prakticky jako, pokud máte písmeno, tak pokud si pamatujete jeho abecední pozici, tak stačí k ní přičíst devítku a získáte její ekvivalent. Takže pro Cčko je to 12, protože 3 plus 9 je 12, pro Fko je to 6 plus 9 je 15. Teď jak mám tady tohle, tak tohle akorát spočítám, takže 12 krát 16 je 192, k tomu přičtu desítku, tak to by bylo 202 a jsme hotoví. Tak já čekám na to, až se mi tady tohle aktivuje, už trošku jako trvá docela. Takže jako já si dám nějaký vlastní příklad, tak co kdybychom měli třeba 2D. Pokud máme 2D, nebo dobře 3D, je to epické. Pokud máme číslo 3D, tak potřebujeme udělat 3 krát 16, plus D, ale D je čtvrtá pozice, plus 9 je 13, takže plus 13, to je 48 plus 13, což je rovno 61. Takže 61 by byla odpověď. A teď tady máme D5, samozřejmě já tady mám i kalkulačku, takže ať to můžeme dělat teď na kalkulačce, ať to nevypadá tak blbě, že to počítám vedle ní. Tak Dčko je čtvrtá pozice, plus 9, takže 13, krát 16, to máme dát 208, a teď plus 5, to mám 213. Řeknu diffuserovi 213, napíše 213 a nechá to tam, čím se to submitne. V případě, že bychom se přepsali a dali tam, dejme tomu, já nevím, 212 nechtěně, tak dostaneme strike, jakmile se to submitne, ale samozřejmě clearne se to a zase nějakou dobu to bude klid. Tady tohle needy je dobré, samozřejmě pokud expert má otevřenou tabulku, tak diffuser nepotřebuje ani znát jako 16 soustavu a umět převádět, stačí prostě jenom to dělat takhle jak v 2 bits nebo green arrows, pokud znáte, a je to prakticky okamžité a ani to nezabere moc času, ale zdržuje to toho experta od jeho práce a hlavně jako ho to distraktuje, jak je to česky, no prostě, že odvádí mu to pozornost. Takže dobré, pokud diffuser umí tohle sám. Určitě pokud to chcete umět jako rychle a bez stresu, tak doporučuji naučit se 16 soustavu, pardon, násobilku 16, 16, 3, no dobře, za chvilku si to ukážeme. Bčko je 11, že jo, protože 2 plus 9, takže 11 krát 16 je 176, plus 2 je 178. Napíšu 178, nechám tam. Tak,
Na sobolka 16, jenom v rychlosti. 16, 32, 48, 64, 80, 96, 112, 128. Tohle je takové to hezké číslo, protože je to 2 na 7, že jo? Tak prakticky 8 krát 16, tak je 2 na 7. Dobrý, to jsem chtěl říct. Potom to pokračuje teda 144, 160, už máme na desítce, že jo? A teď ale chceme nejenom po 10x16, ale chceme až po 15x16, protože nejhorší případ je pro F, takže pokračujeme 176, 192, 208, zde ta 208, a teď to přichází už jako trošku nebezpečnější, 224 a 240. Když je to 0,8, tak samozřejmě je to prostě 0,8. Takže napíšete 8 a tím nemusíte nic řešit. Jak si tohle zapamatovat? Tady tohle je docela jednoduché ještě. Tady si pamatuju, že a hele, tohle je docela jako nepříjemný případ. 7x16 se počítá docela blbě. Jako v hlavě, pokud se ve stresu přemýšlíte něčím jiným zároveň. Tak prostě nevím, tak 112 si zavolám. Takže tak si to pamatuju. 128, to jsem říkal, to jsou všechno mocné dvojky, takže pěkně mocné dvojky. 144 je krásné číslo. Že o 12 na druhou, takže z toho to taky tak jako vyplývá. A teď už jsme tady u 160, takže to už je jasné, 176 se krásně přičítá. 192, nevím, to si z nějakého důvodu pamatuju, prostě asi 160 plus 32. A pak to už vidím jako 208, 224, 240. Přijde mi to jako nějaké hezké, skoro telefonní číslo, které se dobře pamatuje. Jinak asi jako moc nevím, co k tomu říct dál. Nejmenší číslo, které tady může být, je 0. Které bude napsané jako 0,0, to necháte prostě nulu. Největší číslo je FF, 255, to stačí zmáčknout max. Víc k tomu asi nevím, vidíte, že tady přibývat nejde, když se nule nejde odčítat. Takže žádné lupování tam jako nečekejte. Moment, kdy vyřešíte jako poslední modul na bombě, takže tohle je, já čekám, jestli se to nespustí. Jenom abychom viděli, že se to deaktivuje. Tak, teď jenom mimochodem rychle 128 plus 8 je 136, takže správný výsledek je 136. Ale tady jsem říkal, že to je, jakmile solvnu, vidíte, že je to hotovo. Můžu tam sice pořád psát, ale už se to nikdy nesubmitne, časomíra se zastavila, nejde na tom strajknout. Takže, děkujeme za pozornost, tohle asi všechno k Hex to Decimal. Pokud máte jakékoliv otázky, připomínky, nebo třeba nějaké jiné rady, nebo způsoby, jak vy to děláte, tak určitě nechte v komentářích a pokud se vám video líbilo, určitě budeme rádi za like, případně odběr, pokud ještě nemáte, líbí se vám tyhle tutoriály. Tohle byl Žalvík a uvidíme se v dalšího videa, mějte se hezky, ahoj.